Já bych... Chvilinku, prosím, já to zcvaknu. Ach, jo, jo, jo. Tak už jsi starý Jando napravdě. No, jak se říká, mladý muž a starý musí. Víš, musíme tam všichni. Kam, prosím? Tam nahoru, paní. Co pak Janda, ten už tam je. Já tam půjdu co nevidět. Jak na vás to koukám, u vás to taky dlouho trvat nebude. Sejdem se tam všichni. To nebude, pane, my jsme najeli na počítače. Váš požadavek sdělím prostřednictvím děrného štítku komputru a ten vás obslouží za setinu času, který bych k vydání jízdenky potřeboval člověk, tedy v tomto případě já. Prosím jenom základní údaj, kam jedete. Pani, já jedu starému Jandovi na pohřeb. Ale Janda, to mě, pane, nic neříká. No to já se nedivím, protože on byl sice na ženský, ale na pěkný ženský. Mě rozšel, rozvrátil rodinu, no tak to. A kamarád to byl. Paní Janda byl milionový kamarád. Co já jsem s ním všecko užil, těch rošťáren, co jsme nadělali. Paní, my jsme spolu prodělali celou první světovou válku. No celou, ne. Než byl raněnej u Haliče. Kam, prosím? Do nohy. Ale ošklivě. Ono to nebylo tak čistě do nohy, ono to bylo něco jako tady ten předěl mezi tělem a nohou, no. Ale já říkám, že do nohy. Představte si, a on se z té ošklivý šlamastiky paní vylízal. Vy dostáte takovou mordu, tak natáhnete bačkory na to tata. On ne. Teda on se z toho vylízal, to se jen tak říká. Ono z toho vylízal nějaký felčan, nějaký kučera, taky mu řekl. Janda, vy jste byl odepsaný. Vy jste byl odepsaný, nemí tohleto železný zdraví, tomu řekl. Pane, no, prosím. Já nemám zájem já, promiň, ani čas se ano. Tady s vámi bavit o první světové válce a nebudu no, ne, já jen tak, že jako... Já bych chtěla vědět, jestli chcete jízdenku, anebo ne. To je taková trochu divná otázka, paní. Já tady jsem v hale, tady foukák na Vidrholci, stojím tady a čekám u jízdenkový pokladny, tak co bych tady asi chtěl než jízdenku? Paní, kdybych se chtěl rozšouknout, tak nebudu tady okounět u vás a půjdu jinam a rozšouknu se jinak, to už zase já vím. Kam bych já znám ty svý podničky, tak už zapadá. No tak co, prosím? Ušetřete mě laskavě svých vulgárních výlevů a řekněte mi toliko, kam jedete. No prosím, já jedu toliko carýmu Jandovi na pohřeb, paní, no. No. Děkuji za informaci a teď ještě maličkost. Kde pan Janda bydlí? Kde tady u vás tak asi bydlej nebo štíci? Promiňte, chtěla jsem říct, bydlel. Vidíte to. To je něco jinýho. Janda bydlel v Brně. No tak vidíte, mě stačí říct, jedu do Brna. Jedete do Brna? Jedete do Brna. Co bych já dělal v Brně? Nikdo mě neposílejte, paní. Já jedu starému Jandovi na pohřeb. No šel byste v Brně panu Jandovi na pohřeb, ne? Kde by ho tam toho Jandu sehnal, nebo co? Vždyť jste říkal, že pan Janda byl z Brna. No to byl z Brna, já jsem taky z Brna. Rodáci z Brna jsme, tam jsme jí chodili s Jandou do školy. Po dvojky z mravů taky a ten. Jenže potom po škole on se odebral do Olomouce. A... No tak dobře, tak do Olomouce. Co do Olomouce? No jedete do Olomouce. Co vy děláte v Olomouci? Paní, kdybyste mě nechala domluvit, soustřeďte se prosím vás, buďte tak laská, od toho jste tady, abyste mě vyslechla. Skončili jsme školu a on se vydal do Olomouce. K tetě. Poradit se, co dál. Co v životě. Rozumíte? Protože já jsem o tom neřekl. Janda byl sirotek. A když je ztratil záhy, to tenkrát rostlo to léto tolik hůb. Příbuzný vůbec žádný neměl. Říkal jste, že měl v Olomouci tetu. Já jsem říkal, to on vždycky říká, ale prosím vás, taká to asi byla teta. Kdo ví, co tam mezi nima byla, když to znáte, tyhle. No, dovolte, pane. Co pak? Je, promiňte, jsem se nepředstavil. Já jsem Kulajda Alois, těší mě Kulajda mé jméno. Pane, to mě nezajímá, mě zajímá. Počkejte, paní Pokladní, vás to nezajímá, protože vy nevíte, že Kulajdů jsou dvě větve. Jedna větev pochází tamhle z jižních Čech a ta druhá větev z jižní Moravy. Já jsem ten větev z Moravy, víte? Já beru na zřetel, že jste hluboce pohnut náhlým odchodem svého nejlepšího přítele, pane. Děkuji. Kulajda. Já vám, paní, děkuji za ta krásná slova.
Ale musím vás upozornit, to nebyl můj nejlepší přítel. Můj nejlepší přítel byl Fafejta. Arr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 r
Šišky a mě tím cpala. Vůbec nezajímá, kam jedete, kam? Pani, nemáte vy něco s ušima? Já jedu starým Jandovi na pohřeb. To tady už každej ví kolem, a ví, ne? Vás, pane, nemáte strach, že vám ujede vlak? Vždyť vy ten pohřeb můžete zmeškat. Pani, já mám Makovici v pořádku, já přece vím, že tady není jenom jediný vlak. Ujede tenhle vlak, tak si počkám na druhý, ne? A přijdu tam pozdě, no proč ne? On Janda nebyl taky nijak moc na přesnost, no tak co? No tak co, ale... Pochopte, že tady denně prochází tisíce lidí a kdyby každý z nich... Měl Jandový na pohřeb, to by byl ten pohřeb 3 dny. To by koukal Janda, že ani ti lidi nezná, víte. Pani, co je vám? Pani, poslyšněte, pani, teď upřímně, já vás tady pozoruju dlouho, nemáte vy pocukaný nervy a něco se štítnou žlázou. Pani, můžu já vám nějak pomoct, osvěžit vás nebo něco? Ano, můžete. Jak? Můžete, když mi řeknete, kam jedete. To vám pomůže? Ano, to mi pomůže. No tak, paní, poslouchejte dobře a opakujte po mně. Já jedu starému Jandovi na pohřeb. Do flítku, pístku, paní, já vám to neřekl, opravdu. Ne, to jste mi neřekl. No, protože kdybyste mi to byl býval řekl, tak bych vám byla řekla, ano, paní, že to jedete autobusem z nádraží Praha-Florence. No to teda nejedu, paní. To vy nevíte, jak mi se v autobuse dělá špatně. Já pak nebudu těm lidem platit za čistírnu. Já pojedu vlakem, paní. Proto jsem tady, dejte mi jízdenku, já pojedu. Nemůžete, pane, vlakem, bez jízdenky nemůžete, lístek vám... Ale já si ho chci koupit, tady žmoulám peněženku už půl hodiny, dejte mi lístek do pístku, místku, já jedu, paní, nemáme si co povídat tady. Lístky nedává, dává to... počítač. To vás počítač. A počítač nedává, protože do frýtku, místku nemáme děrný štítky, pane. Poslechněte, babino, proč vy tady takhle teda dřepíte? Abych vás správně informovala o situaci na trati Frýdek-Místek, pane. Proto šťastnou cestu.